Když jsi začal řešit licence? Protože mi přijde, že to je věc, na kterou lidi často zapomínají, nebo v Ostravě, kdybych někde zmínil licenci, tak tečou k někomu, kdo to neřeší. Jako. Asi vlastně, když jsme byli v Kodani, tak tam jsem jako zjistil, jak se věci mají v tomhle směru. A pak, když mě začali oslovovat klienti na nějaký jako větší reklamy, tak tam vždycky ten prostor pro tu licenci a vlastně mi to jako pro obě strany přijde fair. Ale samozřejmě mám klienty, kdybych jim řekl, jako, že prostě chci něco extra za licenci, tak by si mysleli, že to zbláznili. To jako u větších klientů se to řeší, když to jde prostě na nějaký větší média, ale jako když to jde většinou na sociální sítě nebo web těch daných míst nebo daných klientů, tak to nějak jako víc neřeším. Ale mám, když přímo podepisuju smlouvu, tak to mám často napsaný, že je to prostě pro použití na web, sociální sítě a pak třeba, když budu třeba brát restaurace, tak tam to občas si vytisknu na nějaký plagátek, tak to tam omezíme velikostí jakoby toho formátu a že to je třeba jenom pro vnitřní prostory toho místa. Ty licence mají nějakou tržní danou cenu, nebo to si taky určuješ sám? Učuju to sám. To, co jste právě viděli, byl úryvek z podcastu Fotosyntéza, kde se věnujeme tabu tématům okolo focení, točení a nebo tvoření obsahu. Pokud vás tato témata zajímají a chtěli byste se v tom posunout dále nebo se o tom dozvědět více, tak se na vás budu těšit na všech podcastových platformách a na YouTube i s videem. Tak čau!